teď ráno brzo ještě natočím hotel, dokud tady nejsou lidi, ať můžete mrknout. Tady je hlavní chodba do baru, do restaurace, na recepci. Tady potom výtah nahoru a schody. My jsme v přízemí a je to tady tak, ještě má to 3 patra. Byli kdysi výš, když jsme byli ve 3. patře, jsme měli krásný výhled na moře, ale taky jde vidět. Kdy samozřejmě vidět ten výhled na to moře je pěkný. A já vás ještě tady tímto zdravím. Jsem vás ani nestačila ještě pozdravit, takže vás ještě tímto zdravím. Těším se na snídaní, mám už celku hlad, jsem vyhladla, protože včerejší den byl nářez úplně šílený. A my jsme s manželem docela říct po večeři odpadli, takže jsme se už večer ani nešli bavit, protože jsme byli vyřízení prostě za ten den. Ale užili jsme si to jako ten den, byl takový náročnější, hekticky, ale čeká nás před sebou toho ještě v celku dost, takže. Doufám, že už to nebude tak šilené, že už to bude teď úplně takové fajné na pohodu, no. Tak jo, tak zatím a já vám ještě zdokumentuju samozřejmě další videa. Jo, tak jak se snídáně třeba nebo z večeře, ať se můžete podívat, ať máte vůbec představu, jak to tady je třeba s jídlem a jak vypadá ten hotel, no a jaké to tady je. Muž už se vrátil, protože jel se známým právě pro auto, dneska mu z Českého Krumlova vezli auto a to budeme na snídání. Tak. Tady je restaurace a tady jsou snídaně. To tady tak přiletím. Tady nějaké kompotky. Tady už se dá ráno načepovat pivo, víno, různé nápoje. Tady taky. A tady začínají snídaně. Jenom tak dálky brát, nemusím všechno procházet. No, tak tohle je snídaně. Ale mají tam strašně hodně pochutin, takže my se ještě půjdeme určitě něco přidat. Ale to je taková testovací, že teďka jenom. Sýr, druhý sýr, salám, šír. To si manžel nabral, protože takové jedna vajíčina, druhá vajíčina, tady nějaké risotto, nevím. To jsem zvědavá na to. Pečená zelenina nebo grilovaná. Tady nějaké maso, nevím. Aha. Jeden parek, jiný parek, zkouška. No, pečivo. Já tady mám něco sladkého, to je asi něco na způsob žemlovky, kroasánek. To mám citron do čaje, pak tady mám rajčata, balkánský sýr, tu grilovanou zeleninu a trochu vajíčí. Ale ty to je dobrá, jako suši. Suši jako je, jo? Hmm. Tady je biliard, se tady dá zahrát, což je taky super. A tady jsou takové posedání, koutík. No, já si jdu objednat. A tady už mají lidi obsazené lehátka hodně. Člověk, když si neobsadí, tak už si potom nelehnou, ale zatím není takové horko. Takže se teda, takže to je celý pohled tady. A tady je právě ta restaurace, jak jsem říkal, i nahoře. A tam vzadu. Tak zatím jde vidět moře. Krásně. Tenisové korty. A tady dole parkoviště pod hotelem taky, tam moc těch míst stání, tak ještě právě nahoře parkoviště a ještě tady i podzemní parkoviště. Ale to parkoviště tady pro ten hotel je spoplatněné, tady se platí teď 1,5 € na den. Ale je tady i parkoviště samozřejmě zdarma, kde je taky možno parkovat, ale to trošku bokem. Tak a tady jsem já, spokojená už. Už má všechno vyřízené, seznamy zajeli už právě pro auto, jsme po snídaní. Takže teďka už všechno už doufujeme, budu na pohodu, no. Takže teď už budeme snad užívat. A jak se říká, už se nic nevyser. Jenom ať vidíte, jak začíná ráno, jo? A to jsme po snídaní, kolik je teď hodin? Abyste viděli ten čas? Mhm. Výborný čas. A ten už tady klasto brandy. Brandy po ránu, naraditi jsme tam. Pivo a já tady tohle. A je tam v celku dost alkoholu, tam teda dali, no. No, ale jsem nedovolená, tak co to nebudeme řešit, že? No, je to super, že? Takhle ráno.
takhle si to dopřát a vypít. Řeknu samozřejmě i tady ceny ještě k tomu hotelu, jaké jsou a přes jakou cestovku jsme si to objednavali, nebo respektive my to máme přes Invii, ale Invia samozřejmě to dává přes určité cestovky, tak vám potom řeknu bližší informace, jak se dostat třeba v lepší ceně. Dobre, tak sobě, aha. To je nadherný kaktus, nějaká, říkám, nebo opuncie, nebo co to je, myslíš? Ale říkám za, jak oni to vždycky říkají v těch videách, za 100 000 lajků ho obejmu. Tak jen se jenom do těch 100 000 lajků, tak si muž do toho i lehne. A kurva, to nejezal, vole. To bych mu nepřála, jako, to nevím, kdyby mu to pak vytahovalo odevšat. To krásný, je to fakt jako nadherný ten hotel. Jako jich tady více, ale můžu říct, že ten Albatros se nám právě nejvíce líbil teda. Jako nevím, jaké jsou služby v jiných hotelech, to jako netvrdím, že jsou špatné, to asi určitě ne. Ale ten se nám hodně líbil pravý rozlohou, no. Takže tady máme minigolf. A tu máte tady v rámci toho ubytování. Si to právě objednáte a jdete hrát na hodinku, na dvě. Samozřejmě podle toho, kolik vás je, že? Tak jsme právě domluveni, my tady máme dvoje známé. Tak jsme se domluvili, tak jdeme hrát. Ale jdou hrát se dívám jenom chlapi, budou tři chlapi. Dva kluci, synové a já. Špeky vyhřívá. A já tu hledal jak somalec. Vyschli. Mám se písek z huby skoro, sýpal ty vlak sem vyschly, než jsem jim našel. Odhodoval se a vlezl do té ledové vody, ale fakt tady v tomhle bazonu je ta voda studená, je teda čerstvá. Plavej! No to je fakt ledová je, tady tohle. Tak a vláček už na nás čeká. Tady je pěkný přístav a jedeme na výlet do Poreče. Jedeme na výlet do Poreče. Kat, stojíš? Ty jsi jak socha, prosím tě. Nadherné, nadherné, úplně, úplně úžasné. Je krásné, že? Pěkné, to ještě tady tu pláž, slunečníky. Právě ty krásné pohledy. Tak to je loď teda. Tak tohle je loď teda milionářů. Tak kdo ví, od kterého to je? Kdo je majitel? Tuhle dobu, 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 tu